Vítejte u přátelského utkání Česko-Polsko, kdy jde zejména jenom o to prověřit tréninkové kvality. Češi ale byli úspěšnější na vhazování, dobře úspěchá Večeřa už je v útočném pásmu, dobře to udělal, ale Poláci jsou známí velmi důrazným forecheckingem a obranou hrou. Alespoň v přípravných zápasech proti Ukrajině a podobně to tak vypadalo. Tohle nahození směřovalo na branku, takže to nebude zakázané uvolnění. Koluč. Vyskočil Koma. Koma pálí, ale minul. Už by mohl prolomit tu svou střeleckou smůlu. Z předchozích utkání, za posledních 5 utkání nevstřelil jedinou branku, což u Petra Komy je velmi nezvyklé, jako hráče, který hraje první lajně. Vyskočil. Udělal dobrou zasekáčku a Poláci opět velmi důrazní na puku. Večeřa tvrdě. Koma. Je pravda, že Koma už je hráč, který by se dal označit jako veterán. Vyskočil. Ne, tahle klička nebyla dobrá. Brinská. Brinská spěchá na Bakalíkovu klec. A offside. Tak teď trošku nevím kde. Řezáč tam byl úplně sám. Na ledě naše druhá útočná pětka. Kristián nevyhrál buly. Tak uvidíme, co tahle formace vymyslí proti Polákům, kteří se zdá se hrají dobře na puku. Řezáč výborně, výborně. Ale Cichy ještě získal kotouč a je tu Soldán, který rychle posílá na Pospíšila, ale dvojka si opravdu nesmírně rozumí. Pospíšil. Přihrávka na Soldána, ten už byl před brankou a kotouč má Levartovský. Škoda. Tvrdý atak, pozor na to, tak teď se divím, že se nevylučuje. Každopádně pozor na Brinský, ten je před brankou a Řezáč to vyřešil dobře. Brázda, třetí útok na ledě. Brázda výborně se protlačil až dopředu. Brázda pálí, kotouč vyrazil Levartovský až k Ciurovi. Tenhle atak se zatím českému týmu nedaří. Lisarčík. Češi u puku, výborně, ten forechecking se povedl. Ale pozor, teď tohle nebyl offside. Tohle za žádnou cenu nemohl být offside, protože Poláci ten kotouč nasměrovali úplně sami do útočného pásma, tak teď se rozhodčí solidně upísknul. A nebo hra nezná pravidla. Každopádně Češi vyhráli buly a dopředu spěchá Sedlák, ale neudělal to vůbec dobře, ten přesun. Žák to udělal, ale obraně o poznání líp. Ale tohle už je za modrou čárou, tohle už by bylo offside. Teď dva hráči spěchají po polském výletníkovi, Kogut. Žák ho dobře atakuje a na ledě čtvrtá formace Palička. Pozor na to, Rezucko a výborně Bakalík teď zasáhl. Ale kdo to už zdá se ujel. Našim hráčům z hole, Hrábík, Borel. Borel se teď prodírá dopředu, ale neměl ten čas. A v poslední chvíli do toho Poláci zasáhli Palička opět. Nepřesná přihrávka. To je neuvěřitelné. Opravdu teď Poláci, když bych to měl říct, úplně prostě vyžírají, co můžou. Palička pálí. Dobrý zákrok. Nadzvidnutá hůl a Češi u puku. Večeřa hradil. Večeřa, kotouč vystih, ale bohužel opět za modrou čárou. Neskutečná škoda teď těch akcí, příležitostí není málo. Druhá formace proti čtvrté polské. Martin Kristián na buly a úspěšnější, dobře. A přesun do toho pásma byl velmi dobrý. Soldán pálí, dobrá rána. Letí ale mimo polskou branku. Ještě je tu příležitost pro Kristiána, který dává gól a otevírá skóre. Česko vede 1-0. Tak opět se projevila chytrost této formace. Tohle je opravdu trojka útočná, která víc skukem. A Jan Pospíšil perfektní žabičkou našel Kristiána před brankou. Překonává Levartovského. Krásné zakončení. Kristián si užil tu oslavu.
zemi. Poláci hrají velmi dobrý hokej, nečekejme žádný debakl. Ale první krok jsme řekli my, a to je důležité. A opět je tu Kristián, který se protlačil až před branku. A protlačil se znovu. Teď už ale to Poláci ubojovali a předme pospíšil, který pálí, ale třeba byla zblokovaná, to je škoda. Teď opravdu Poláci hrají dobře důrazně, tenhle ten chytrý protiútok. Ale pozor teď na Chmelevského a Kotouče v brance. Poláci vyrovnávají na 1-1. Smolný odraz teď vede k polskému vyrovnání. A Adam Maginský se k tomuhle opravdu dostal, i když nejsem si teď jistý, jestli Chmelevský nebránil Bakalíkovi. Každopádně do té branky byl natlačen, takže aj tak. Na žádné situaci se nejedná o neregulérní gól, toto je regulérní branka. Poláci s trochou porci štěstí teď vyrovnávají. A úplně se nám utěšili fanoušci teď na ledě. A už je zase zvuk v pořádku. Čechura a teď 3-1. A výborně Roman a ještě šance. Teď se Poláci opravdu dostali na koně. A Češi by měli opět trošku vyškolit svého polského soupeře. Vyskočil to, udělal dobře. Přihrávka na modou čáru, zájme Roman pálí a Kotouče odrazil někde za branku. Naštěstí teď pro Poláky tam dobře lítkoval Levartovský. Přihrávka na Řezáče, Roman zkusil znovu a Čiura, kterého teď atakuje Koma. Nechce ho nikam pustit, ale nakonec musel. Tahle střela neměla moc potenciál, každopádně. Teď je dobrá křížná přihrávka na Richarda Řezáče, ten už je v útočném pásmu, neprotlačil se přes drony. Kogut. Teď sevření dvou českých obránců. Třetí formace hledá přechod. Je tu Hammer. Hammer backendem zkusil prověřit Levartovskýho, ale ten si dobře pohlídá. Sedlák teď tvrdě atakoval jednoho z polských hráčů a dopředu spěchá Říha. Ten má velmi dlouhou hůl, ale teď mu nebyla moc platná. Vítecký. A to už jsou poslední vteřiny. První 20 minutovka končí. Poláci dokázali vyrovnat na 1-1, trošku se štěstím a zvedlo jim to sebevědomí. Český tým ale nehraje vůbec špatně. A abych pravdu řekl, na to, že jde o tým z divize C, tak sehrávají s českým týmem velmi dobré utkání, je to velmi vyrovnaný soupeř. Po 20 minutách tedy 1-1 nás čeká pauza. Uvidíme, jak se zápas vyvrbí v další 20 minutovce. Maginský a Vidoň jdou na hlazování. Český tým si myslím teď o tom menším zaváhání u branky nebude chtít nic ztratit. Pojede na jistotu. Výborně, krásná přihrávka na Komu. Ten pálí a Kotouče odrazil. Levartovský u někde mezi betony. Ale naštěstí pro polský výběr ho pohlídal. Koma to zkusil šikovně, tak mezi betony, aby to tak nějak propadlo. Těsně nad betony. Mezi tu mezírku, která se udělá brankaři v rozkroku v úvozovkách. Vidoň nevyhrál buly, ale rychle tam spěchá Koma, který odstavil hráče a je tu vyskočil. Třeba byla bohužel zblokovaná. Maginský a Koma, teď to je boj. Vidoň, Večeřa neprocpal tu střelu přesně. Ale ještě pozor, tak tohle už byla opravdu motanice. Jeden přes druhého. Jakubec se snaží a nemá tam Komu. A nakonec Poláci získávají Kotouč, tohle byla škoda. Večeřa se zkusil dostat holý před svého soka. A to se mu nakonec daří, ale Poláci teď jak kdyby nemohli přijít o Kotouč. Koma dostal tvrdou ránu. A jsou jak s magnetem na hokejkách. Ale absolutně. Chmelevský. Teď už Koma a znovu je to polský hráč, který získává tenhle kotou. Čechura, teď Poláci obrovským tlaku. A pozor na ty dodášky, Baginský. To je neuvěřitelné, jaký tlak teď Poláci vyvinuli, obrovská šlupka. A teď se to povedlo Komovi a dopředu spěcháme 3-2. Vidoň, přihrávka před bránku, bohužel ten Kotouč poskočil. A další sluh hráčů, který se tam motá. Karel Roman pálí. Levartovský připraven. Dudka. Dakalík vystartoval po puku, ale příliš pozdě.
A výborný forechecking teď vidíme ze strany polského výběru. Karel Roman, Brinska, pozor na Komorského a výtečně Bakalík teď zastavil tuhle šanci. Cichy a výborně Koma. Vysílá nás teď druhou formaci. A nikdo, Kristián nemá komu přihrát. Tři Poláci se sjeli teď na Kristiána a ten opravdu neměl komu. Čestí hráči jakoby nedojíždějí ty akce a teď výborně vyskočil, zablokoval tu rozehrávku a má šanci na střelu. Tohle byla hezká střela. Brinský, Lisčarčík, těchá podél Sedláka. Ale teď Žák opravdu tvrdě zastavil tuhle rozehrávku. Ten dojezd. No, polský hráč neměl hlavu nahoře. Kristián a druhá formace nestihla prostřídat celá. Kristián zkusil vystřelit, ten čelá střela! Ještě to byl Říha, ale ten už nedokázal dopravit ten kotouč. Správně. Kristián. Kristián znovu střílí, ale Levartovský připraven. Ale nerozehrál to vůbec dobře. Přihrávka ne. Neprošla. A skončí opět za modrou čárou Hammer. Hammer to udělal dobře. Hammer před brankou. Hammer pálí. Ale Levartovský kryje. Tak, teď polský brankář opravdu nese veškeré přítěže na svých břemenech. Protože to, co pochytá, je opravdu neskutečné. Zubinský. Poláci se snaží najít východ, ale tohle byla rána jako z kanónu. Koma. Pardon, to není Koma, to byl Hradil. Borel získal puk, ale opravdu jenom na chvíli. Ty rány u Mantinelu jsou slyšet po celém stadioně. A nepřesná přihrávka, musel to rozehrát Bakalík. Šimš ale poslal na druhý kontrol Hradila. Hradil už je před nás a gol! Vít Hradil! Zvyšuje nás na 2-1 a tohle byla opravdu překrásná šance. A Hradil jako pravák nekompromisně překonává polského brankáře, ale ta přihrávka, která téhle šanci předcházela, byla neskutečná. Řezáč udělal fantasticky. Počkal si na to. Hrnil trošku i za důsledek toho, že Bakalík ten kotouč skryl. Čím Řezáč vlastně byl rozjetý, takže... Pardon, Řezáč. Hradil by rozjetý, takže ta šance nikde nestroskotala. A posunula se rychle dopředu. Vorel teď získal kotouč. Krásně. A posunula na Hradila. Hradil backendem ještě do náška palička. Škoda. My jsme měli další obrovskou příležitost. Jakubec, pozor na ty dorážky, naštěstí tam nebyl, kdo by dorážel. Řezutko a tyč teď zastavila tuhle střelu. A dopředu spěchá Pospíšil. Udělal si klíčko před bránku, Pospíšil, dorážka, ještě Pospíšil. Druhá formace na ledě. Přidávka na modrou, Jakubec. Večeřa pálí a zblokovaná střela, kterou tečoval Soldán, končí v Levartovského betonech. Druhý útok proti třetímu, Kristián a nevyhrál Buli, ale kotouč nakonec získal, stejně Pospíšil. Přihrávka ne a bude se vylučovat, český tým nehrá přesilovku, to je teď výhodná situace. 2 minuty zadržení. Pospíšil brázda vyskočil. Tahle formace přesilovka taktéž umí fungovat. Přihrávka před branku neprošla a tohle je obrovský zbytečná ztráta. Pásma a další. A tohle už byla i obrovská ztráta času přesilovce. A na tenhle výpad zase reagují pozdě. Poláci výborně Pospíšil, který se teď zamotal do puku. Škoda. Prudká přihrávka vyskočilo do jízdy, ale Pospíšil. Teď měl málo času. Sedlák. Sedlák zkusil na teč. Brázda tečoval a tahle přesilovka už nevypadá, že by dopadla dobře. Výborně vyskočil. Vyskočil, má zase dobrou rychlost. Zkusil tyčce, ale přesilovka tím pádem končí. Český tým ním nic moc neukázal. A teď pozor na to, Roman teď musel natlačit své tělo do tohoto souboje. Vorel a pozor, teď 2-2. 3-2 dokonce, Kristián se dostal ke střele, na poslední chvíli mu do ní bylo zasaženo.
Ale o to se teď postaral. A je tu Martin Soldán, zkoušel z otočky procpat to už mezi betony, to nebylo vůbec faul. A pozor, tohle byl faul. Ale nemělo by se vylučovat, protože hra už byla po odpískání. Zatím v tomto zápase střelecky velmi dominujeme, což bylo asi očekávatelné, vzhledem k tomu, že naši střelci se o to opravdu nebojí. A český tým skutečně hraje ve čtyřech, to je neuvěřitelné. Koma v šanci, i v oslabení teď. Děláme Polákům vítr a Řezáč motá kotou v útočném pásmu. Natáhl na sebe tři hráče a stále drží puk. Koma a český tým teď, jak s magnetem. Výborně. Ale škoda teď toho zblokování Kolůč a tohle byl faul. Tohle byl další faul a navíc rvačka. Takže se alespoň vyrovná ten poměr na ledě. A Koma v prvním souboji, tak teď se ta exibice mění na krev jdoucí utkání. A Koma posílá Dudku na led. Teď ta rvačka byla poměrně zbytečná, ale alespoň tím zhozením rukavic vyrovná stav. Koma dostane 2 plus 10 za rvačku a za to trefení u mantinelu, za to napadení a Rafael Dudka by měl dostat za bitku, a za, nebo takhle, za vyvolání bitky, takže by se měl hrát 4 na 3. Ale pozor, hraje se 5 na 3, to je neuvěřitelné. 4 na 3 by se teď mělo hrát a český tým je ve 3 proti 5. Řezáč ale s pukem ví, co dělat a toho času má poměrně hodně a teď opravdu šetříme vteřinky. Šikovná žabička na Kristiána, ten má čas. Tohle nebylo dobré, ale každopádně teď se Češi jsou ve 4 a tohle byl tvrdý souboj, ale čistý. Kristián vyhazuje kotouč ven. Teď si polský brankář za brankou moc nerozuměl s pukem, tím skákajícím pukem. Jakubec. Bákalík lapačkou, teď máchl po puku. Ale pozor, teď je tu Cechura a Jakubec úplně zaspal. Český tým je kompletní a může spěchat rychle dopředu. Hammer. Přirávka před bránku, Kristián. Ale Poláci to dobře zastavili. Jakubec to dobře uhlídal a Sedlák teď s jistotou rozehrál a za sebe pospíšil. Kristián pálí, mimo, tyč! Zastavila tuhle střelu a poslala ji do rohu. Tohle byla krásná střela, škoda, že trošku té přesnosti chyběla. Vyskočil, teď dostal ránu a Kristián bojuje o puk s Chmelevským. Zatím takové neaktivní utkání. Pozor ale na to, výtečně Bakalík. Opravdu Poláci skvěle napadají a tohle je šance pro Vyskočila, Bidoně, ale ani jeden. Jakoby měli na hokejkách magnet, ale se stejným pólem jako puk, protože úplně odskočí. V obou případech odskočil puk od hole. Tohle už je opravdu smůla. Zatím se nám v utkání moc neprosazuje čtvrtá formace. Každopádně Vít Hradil byl jeden z těch střelců českého gólu. Teď ale pozor na tuhle střelu, to říhá! Neprospěl kotouč až za bránu, za čáru. Cichy. Výborně Brázda zastavil. A posílá dopředu Říhu. Ten už je v útočném pásmu, ale nemá moc komu. Nakonec to přespěchal takhle. Brázda. A na modré čáře není nikdo. Až teď je tam Jakubec. Jakubec pálí, tečová střel! Tohle byla krásná teč, která málem skončila. Polské síti. Škoda téhle té šance. Říhovi se to zakončení moc nepovedlo. Každopádně čtvrtá formace je teď na ledě. Nejmenší hráč z našeho týmu, David Palička, se teď bude snažit o navýšení skóre. A je tu Karel Roman. Ale opět důrazný, hnedka. Dotěrní Poláci. A tohle byl velmi ostrý souboj. Hradil ví, co s pukem a udělal to výborně. Hradil! Střela letěla mimo a už jsme si mysleli, že poletí do branky. Drony a tvrdý souboj, tohle ale naštěstí nebyl faul a Hradil teď rozdává rány. Protože ta polská dotěrnost už ho zřejmě nebaví. Ale je pravda, že Poláci jsou extrémně dotěrní v tomhle utkání. Podívejte se, jakou
preciznosti napadají polští hráči naše svěřence. A teď Kotouč Levartovský vyrazil ven. Nemůžu ani počítat, kolikátý je to zákrok našeho, od polského brankáře. Video na buli úspěšný. Roman pálí, zblokovaná střela, ale zlomená hůl. Naštěstí ne naše, Karel Roman. Udělal si dobrou tričku, je to gól! Karel Roman prostřelil na Vartovskýho. A Česko vede od branky. Tak přece jenom ta střela modré nakonec. A dobře to udělal Roman, si udělal ten výjezd do středu a prostřelil. Opět přes obránce. Levartovský mu se ten Kotouč ztratil z dohledu a jak nebyl, neměl ten úhel správně snížený, protože ten Kotouč neviděl, tak bylo celkem poměrně jednoduché trefit ten odkrytý prostor. Česko tedy vede od dvě branky. Ale stejně je to od Poláku velmi slušná hra. Žák. Dobré posunutí na Vidoně, Vidoň už je v útočném pásmu, Zvíravka na komu, Koma šanci. Odražený Kotouč ještě navyskočila, ale opět u toho byli první Poláci. Kteří ty puky opravdu dojíždí bezvadně. Sedlák teď dobře zblokoval rozehrávku a posílá dopředu Vidoně, ten už je v útočném pásmu, Vidoň zkusil, ale musí se teď vracet, vyskočil. Zvíravka před bránku, Sedlák, tohle byl krásný zákrok. Koma ještě atakuje. Ale nemáme moc komu, Sedlák. Nahlazená se vyskočil a je to 3-4-1. Vyskočil se, dostal tomu odraženému Kotouči a už to do té branky padá. To je dobře. A přitom toto bylo opravdu takové nevinné nahození Davida Sedláka, ale ten odraz. A vyskočil, to trefil velmi zajímavým způsobem. Má pocit, že aj o horní tyčku opřel ten Kotouč. A tak vůbec. Po zemi. Tak to byla teďka, to, co jsem řekl, byla opravdu hloupost, ale opravdu to z toho záběru tak z začátku vypadalo, že ten Kotouč letěl od tyčky na dolů. A český nátlak nekončí, je tu brázda zkusil a maska teď. Levartovského zaduněla po celém stadionu. Česko vede 4-1 a je tu opět brázdová formace. Ale Poláci úspěšnější na buli. To je zatím věc, která nám vůbec nejde, ale Brázda vybojoval puk a středem se pokoušel prosadit, ale opět byl zblokován. Večeřa tvrdě atakuje Vronku a vytlačil zpátky až do vlastního pásma. Tam jsou ale Poláci jistí a Večeřa teď srovnal sledem jednoho z polských hráčů. Vronka. Přihrávka nebyla přesná, Cechura. Hammer, a teď to byla rána jako z kanonu. O mantinel. Pozor ale na to, Večeřa. A teď Hammer musí nabrat rakety, protože to bude jinak icing. Naštěstí to Hammer zvládl. A na modré není nikdo. Bakalík bude rozehrávat, ale nemá komu. Až teď se objevil Brázda. A bude to 2-1. Nakonec z druhé vlny tu pospíšil. Pospíšil, škoda. Možná mohl pospíšil střílet, ale ta krička na backhand byla navíc. Střela na Bakalíka letí mimo. Pozor na teď Chmelevský a Bakalík lapačkou. Bakalík se dobře rozchytal. Dobře Soldán. Soldán pálí. A další krásný zákrok Levartovského. A teď pozor na to. Soldán zblokovanou holí. Pozor na to, teď je Kotouč, se úplně zamotal mezi všechny ty hráče. Výborně, Soldán vybojoval puk. A je tu šance pro Kristiána, Kristián šanci. Ještě šance, ale Kotouč se opět nedostal na Soldána, opět ta přihrávka byla zblokovaná. Je neskutečné, kolik Poláci dokáží zblokovat přihrávek. Jakubec se velmi tvrdě a další tvrdý souboj, tak teď se to na tom ledě mydlí. Ale pozor na to, výtečně Bakalík. Poslední 5 vteřin do konce třetí třetiny. A je výborně Bakalí. Zápas končí. Česko poráží Polsko 4-1. A z této exhibice vychází jako vítěz, ačkoliv se hrála velmi tvrdě. Češi vychází
jako jednoznačný vítěz na skóre.